wasted dreams which made me, then put me as another brick in the wall into your skin deep world. And I was bleeding before. Wasted dreams can heal back the break. Another heart in the wall, never think I was bleeding before. Tasted me and put me into your mouth. Then you're spitting me out, cause everything is wrong. But still I'm bleeding before. I said never, never, yeah, yeah. And you said never, ever, hold on. Now you're staying outside door. Now you're bleeding like I was bleeding before. Never, never, yeah, yeah. And you said never, ever, hold on. Zase se povol zavěrá flow a flow, ale za bránou Čihameška pevně váží úplně volný a Jeřábek nabito na modré čáře a tuhle nabídku dokázal proměnit a na druhé straně 2-1. Výborná obrovská šance a to země je 5-2. Kovářová celá ještě dorážka, čas se dává gol pro země 2-1. Veselý na modrou čáru na řezníčka a pozor, je tu dorážka na konec gól. Takže ten posun jistý od dráčka do druhé formace se vyplatila. Podívejte se na ten velký obrat. Tady je Okál, najíždí si tam ještě Kostourek, obrovské šance a je to 1-3. Pozor, teď ale Kratěnou, který strachu překvapil Petr Holík, který jde sám na nazadce a dává na 2-4. Tohle je zápas, který vyvrcholí celá sezóna. Dál už cesta nevede, dnes poznáme 75. hokejového mistra. Začíná všechný zápas mezi Zlínem a Plzní. Yeah, you can be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk the guy, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you go find yourself. Standing in the Hall of Fame. Lukáš Pazík, Vlasák za brankou. Před brankou se stavuje Pali. Stále Horák, Kovalčík zůstává úplně volný, šance! Straka, Johnson pálí a je to gól! Nikolas Johnson dává gól na 2-1!
Kovář to zkusil a je to gol! Kovář ten na to a 3-2 pro Plzeň! 10 minut a 14 sekund do konce. Stále varianta 6-4 pro Zlín v útočném pásmu. A znovu Kašpařík a Čajánek na buli. A Zlín opět úspěšný. Filip Čech bude pálit. První šance Straka je před brankářem a plzeňští hráči se teď dožadují trestné odcílení. Balej nezahrál a je tu Holík šanci. Holík pálí, Mazančan vyhrá. Ale je znovu Čánek, obrovská šance pro Skalek. A teď má zase problémy z Vína, obrovská šance Pička. Možnost obrovská šance v 8 minut. Ale obrovská šance a je to gol! Martin Straka dává gol a Plzeň má svůj titul! Škodovka má po 57 sezónách svůj první ligový titul a nejdelší čekání v historii naší ligy skončilo.